konspirační teorie o takzvaných reptiliánech, tajemných ještěrech, kteří jsou hlavním zosobněním světového zla, má více příznivců, než si možná myslíte. Čas od času se dokonce vyjeví i zcela nečekaných situacích. V nizozemském parlamentu se poměrně nedávno odehrál hlučný skandál, kdy lídr politické strany Fórum pro demokracii, poslanec Terry Budet, během svého projevu prohlásil: svět ovládají zlí plazy. A nešlo o žádnou básnickou metaforu. Opravdu myslel zelená stvoření, původem ze vzdálených planet, která prý od pradávna žijí mezi lidmi a umí maskovat svou skutečnou podobu a totožnost. Ano, dnes se podíváme drobnohledem na jednu z nejdivočejších konspiračních teorií vůbec. Pokud jste se těšili na své oblíbené duchařinky, nemusíte být ale zklamaní. Na stáncích je právě teď nové květnové číslo Záhad života a v něm si na své rozhodně přijdete také. Dočtete se v nich nejen o vražedném záhrobí, které po použití spiritistické tabulky ubližovalo dětem, ale také o lokalitě, která je známá jako Černá naděje. Na bývalém hřbitově a kostech mrtvých byly postaveny luxusní domy a rozlobené entity daly místním obyvatelům svou přítomnost dost razantně najevo. A určitě si nenechte ujít i případ Mary Rofové. Duše této zesnulé ženy si na 3 měsíce půjčila tělo jiné, ale živé dívky. To všechno si přečtete v Nových záhadách života. A teď už se vraťme zpátky k ještěřímu národu, který prý vládne lidstvu jako takovému. Jak by vlastně měl takový reptilián vypadat? Jak už jejich název napovídá, jde o kombinaci člověka a ještěra. Ale pozor, mezi ostatními lidmi přesto nemáme šanci jej poznat. Dokáže na sebe totiž brát lidskou podobu. Badatelé moderní mytologie se domnívají, že teorie plazů má své kořeny v legendárních afrických národech a také v dílech ruské spisovatelky a mystičky 19. století Heleny Petrovny Blavatské, která o takové rase psala. Podle ní tito dračí lidé existovali v dávnověku na pevnině zvané Lemurie, někde mezi Afrikou a Austrálií. Madame Blavatská už ve svých prvních publikacích v 80. letech 19. století psala, že jí byla ukázána kniha Dzian, pocházející z éry před Atlantidou. Podle ní byly lemuřané jednou ze 7 původních ras, která stejně jako obyvatelé Atlantidy a Hyperboreané žila v období Třetí hor. Mělo jít o hermafrodity, vejcorodé ještěry, vysoké něco přes 2 metry a údajně i mentálně zaostalé. Bohové byli znechuceni jejich hloupostí, svrhli Lemurii do moře a přivedli na svět rasu obdařenou intelektem, tedy Atlantiany. Někdy jsou teorie o reptiliánech spojovány s mýty o starých astronautech, kteří údajně přišli na Zem osídlit planetu a slíbili, že se jednoho dne vrátí. Některé prastaré národy reptiliánské bytosti ve svých mýtech popisovali jako nadprůměrně inteligentní tvory, kteří jsou často nepřátelští vůči lidem. Jejich pochoutkou má být lidské maso a krev. Když je ale horší čas, stačí jim prý k nasycení i negativní energie všude kolem nich. Také ale existují mýty o moudrých plazech, kteří naopak zachránili lidstvo před úpadkem civilizace. Tolik ke vzniku této teorie. Jedním z těch, kteří mají hlavní podíl na rozšíření teorie o ovládání světa reptiliány, je konspirační teoretik David Icke. Tento muž tvrdí, že tato rasa mimozemských tvorů, podobná kříženci humanoida a ještěra, sní o zotročení lidstva. A za několik tisíc let dosáhla v této sekci
značného úspěchu a pokroku. Podle Aika většina světových vůdců, alespoň západní elity, jsou reptiliáni. To platí zejména pro britskou královskou rodinu, notoricky známé bankéře a finančníky Rothschildy i Rockefellery. Má ale jít také o manželé Obamovy, nebo některé hvězdy showbiznisu, včetně zpěvačky Madony, Katy Perry a dalších slavných osobnostech. Už se vám to zdá dostatečně šílené? Ještě přitvrdíme. Obecně prý není vůbec snadné ještěra nebo reptiliána, chcete-li, identifikovat, protože společně s lidskou rasou údajně žijí několik tisíc let a naučili se dokonale maskovat. Alespoň to tvrdí Ike. A proč si tak vyspělá rasa mimozemských bytostí nedokázala po celou tu dobu podrobit zaostalé pozemšťany? Soudě podle diskuzí na fórech konspiračních teoretiků se mnozí domnívají, že reptiliáni nám pouze pomáhají s rozvojem a před lidmi se skrývají, aby nás zbytečně nevystrašili. Podle průzkumů veřejného mínění 4% Američanů, a to je asi 12 milionů lidí, věří, že reptiliáni vládnou Spojeným státům, a to jsou údaje z roku 2013, takže teď jejich počet bude jistě mnohem vyšší. Nové průzkumy totiž nejsou zveřejňovány. Odborníci na tuto problematiku radí, jak takového zamaskovaného plaza identifikovat. Pod určitým úhlem jsou v ústech podezřelého vidět tesáky. A pokud budete mít štěstí, můžete si všimnout i plazích zornic. O tom, že mezi nejvyšší reptiliány patří i britská královská rodina, jsme si už řekli. Těm všem pak až do nedávné doby vládla ještěří královna Alžběta II. A konspirační teoretici přišli se svou verzí úmrtí Alžběty. Po smrti ještěří královny se budou dít velké věci. Doslova píšou, hlavní ještěr je mrtev. To lze se například dočíst na československém účtu zprávy z domova a zo světa na sociální síti Telegram. Podle jiného příspěvku přichází nadvláda Slovanů. Další citace. Masky padly, Satan ještěr byl oficiálně vypnutý. 9.9.2022 bude pod kontrolou světelných sil Aliance. Je to poslední brána, která spustí zhroucení anglosaského satanského systému zotročování světa. To se píše ve zmíněném příspěvku spolu s tím, že začíná zlatá éra, kterou budou řídit slovanské národy na 25.936. roků. Jsou reptiliáni jen šílená konspirační teorie a fantazie? Své si o tom jistě myslel policejní důstojník Herbert Schirmer z Nebrasky. Ten tvrdil, že 3. prosince 1967 byl vzat na palubu UFO, které se objevilo na kraji města. V korábu se prý setkal s humanoidními bytostmi asi 120 až 150 cm vysokými, které měly na sobě stříbrno-šedou uniformu, vysoké boty a rukavice. Jejich hlavy byly ale tenké a podlouhlejší než lidské. Pokožka byla šedavě bílá, nos byl plochý, místo úst měly jen štěrbinu, která se nehýbala, když mluvili. Jejich oči byly lehce zešikmené. Nepřipomíná vám to popis pradávné sošky ještěřích bytostí? A nebyli to nakonec ti naši pozemští reptiliáni? A teď se společně pojďme podívat na ulovky reptiliánů z bezedné studnice natočených záběrů.
Věříte, že reptiliáni mezi námi opravdu existují, nebo jde o příliš divokou konspirační teorii? Co si o tom myslíte vy? Zajímají nás vaše názory a tak nám je napište do komentářů pod videem. Těšíme se na ně. Děkujeme za lajky, odběry se zvonečkem, aby vám neuniklo žádné naše nové video. Pokud se vám naše video líbilo, podělte se prosím o něj a nezapomeňte se na novinových stáncích podívat po svých záhadách života. Teď se budeme loučit a příště na viděnou. Děkujeme vám všem za podporu a zůstaňte s námi.